Kozel je klasicistní lovecký zámek v plzeňském kraji. Leží asi 15 kilometrů jihovýchodně od města Plzeň a 2 kilometry od obce Šťáhlavy a je nejnavštěvovanějším památkovým objektem západních Čech. Zámek Kozel podle pověsti za svůj název vděčí pohanskému zvyku Slovanů, kteří v těchto místech v době jarní rovnodennosti obětovali bohům kozla. Původně se ovšem tento zámek nazýval Lesní zámek. Stavebníkem zámku byl hrabě Jan Vojtěch Černín z Chudenic, nejvyšší lovčí království českého, majitel tehdejšího Šťáhlavsko-Nebílovského panství. Jako stavitele povolal pražského architekta Václava Herbertice, který navrhl hlavní budovu zámku obdélníkového půdorysu s rozsáhlým nádvořím. Budova byla dokončena po 5 letech prací v roce 1789. V 90. letech pak hrabě Černín nechal zámek rozšířit o další 4 budovy – kapli svatého kříže, jízdárnu, lokajnu a konírnu. Rodvaldštejn Wartenbergů měl zámek Kozel v držení až do roku 1945, kdy byl na základě Benešových dekretů zkonfiskován. Dnes je pod správou Národního památkového ústavu.